z té Chci vidět do komentářů nějaký bordel. Nějaký bordel tam hoďte. Hoďte tam nějaký smajlík. Soutěž o nej, nejšílenějšího smajlíka v komentářích. Sakra, doufám, že to nebo nějaký spam, abych to jako zase rychle toho nelitoval. Takže... Uh, řekli jste si o to, no bude prostě brutální web. Tak jo, uh, jdeme na kritiku webu, já už si tady beru stopky. Let's do that. Let's do that. <laughs> Všichni to tam smajlíkujou, ne? Hned. Jste, to je detektiv. <laughs> to jo. Takže uh, Slyšíte mě? Všechno v pohodě? Jdeme na to Já ještě teda nějakou muzičku ale bychom mohli dát Samozřejmě nějakou muzičku To by jako nesmělo chybět uh. Přátelé, začíná kritika webu. Web nám poslal Mike Pan. Slyšíte dobře? Pošlu vám odkaz do komentářů a jdeme na to. Je to web virtuální provozovatel.cz. Zapínám stopky. Hmm. První dojem. Čistá grafika. Přijde mi, že často kladené dotazy... Trošku, trošku mě tam jako vadí, jak je to dlouhý, možná. Je to takový, jak kdyby... Uh, přijde mi, že jako klad, kladené, jo, že by, kdyby to bylo kladené vejce, jako že by slípka nakladla vajíčka, tak by mě to přišlo jakoby trefný, jo. Často kladené vejce, ale často kladené dotazy, jak kdyby to byl nějaký kurník. Spíš bych tam dal časté dotazy a měli bychom jako... Uh, já to tady na dupliku. A zkusím to rovnou změnit. Jo, samozřejmě řeším na začátku kravinku, která mě tady trošku jako. Um, se tady refreshuje klasicky. Uh, časté dotazy, myslím, bude víc jako v klidu. Časté dotazy, to je jako v pohodě. Jozef, jsem využívá z možnosti odmítnout zákazníka. Určitě využívám, zákazníky si přímo vybírám. Uh, nepřijal bych zákazníka, kterýho bych nechtěl dělat. Uh, pokud narážíš na to, že bych měl odmítnout Majka a skritizovat mu web, tak to bych asi neodmítl nikdy. Jo? si, že to je zřídlo, zřídlo pro um, jako zlepšení a když můžu něco zlepšit, tak jdu do toho prostě. Jo? Já odmítnu jenom weby, které jsou třeba porno, a nebo nějaký, nějaký rasová nesnášenlivost, nebo něco takového, jo, prostě, jak kdyby, za co by mi dal YouTube ban, nebo něco takového. Ale, ale pojďme dál, pojďme dál. Jaký z toho máte vizuálně dojem, když se na to teďka takhle díváme? Ještě jsme nezaskrolovali, ještě chvilku bych tomu dal. Garantujeme 100% úspěšnost při obhajobě dopravních přestupků. V souvislosti s fotkami z radarů a parkováním. Garantujeme to v souvislosti s fotkami z radarů a parkováním. Fotkami z radarů a parkováním. Um, um, trošku mi přijde, že ten text zasahuje moc do toho obrázku. Jako teďka lehce řeším teda jenom tu grafiku, jo. Samozřejmě. Můžu řešit, řešit, co chci, že, ale zkusme to jenom trošku narovnat tady tohle. Jako mě by se víc líbilo, kdyby to při bylo na druhým řádku. Líbí se to, jak kdyby četlo, ale zase takhle to dává ten tvar takový, jako že to má ten spát k tomu tlačítku. No. Takže v této konstelaci mi to zase až tak nevadí. Zvednu. Co myslíte, takhle? Že bysme to dali trochu výš? Ono i tady teďka, v podstatě když jsem to nazvedl, tak mi vyniká ten, ten člověk, který se naklání z toho auta. Pokud má ruku na volantu, tak je mi trošku nejasný, jestli to náhodou není Anglie. Jo, protože tam řídí na pravé straně. Takže je otázka teďka, jestli, jestli je to správně. Jo, ten člověk, pokud nemá tak dlouhou ruku, nebo není vykloněný úplně ze sedadla řidiče, až na, na um, jako sedadlo spolujezdce a dívá se z okýnka a zároveň má na sobě ještě pás, to by bylo jako za konstelace jako nějakého jako českého prostředí, že pořád sedí jako na té levé straně. Ale jako v té, v, na téhle fotce si myslím, že jede angličan teda. <laughs> Jozef, takže bys pracoval i... Hey Jozef, jako fakt bych tě požádal, abys nepsal úplný kraviny teda. Už, už seš jako hraniční lehce. Nic jsem říkal, že weby spojený s rasou nesnaženosti bych určitě nerecenzoval. Nere nedával na kritiku webu. Jo? A prostě už tam píšeš kr kraviny. Uh, mám to zobrazený na iMacu, 24.5k retina, a nemá optimalizovaný ten background obrázek. Jo, není to šablona, OK. N nesedí mi kód, ale je tam skrytý text na pozadí. Podle mě je tam skrytý text na pozadí. Skrytý text na pozadí. Jako myslíš, že tam je ten cyber. Ne, Cyber. Už uh, mě to vypadlo. Um, keyword stuffing, jo, že by tam mohlo být. Děje, jo, toto je před, toto je po. Před, moc dlouhý, kratší, ale zase je to možná moc narvaný k tomu, no. Toto už jako je fakt detail, to nebudeme řešit asi tady. Uh, jdeme dál. Co je virtuální provozovatel? Virtuální provozovatel je naše společnost, která je zapsána jako provozovatel vašeho vozidla. Jo, takhle. Je naše společnost, která je zapsána jako provozovatel vašeho vozidla. Díky tomu veškeré pokuty za překročení rychlosti jízdu na červenou a parkování chodí rovnou nám. A pokud se nám nepodaří obhájit, uloží správní orgán pokutu provozovateli, tedy naší společnosti. Pokud vás zcela bez práce, bez administrativy, bez přeposílání korespondence, podepisování plných moci a hlavně se stoprocentní úspěšností, vlastníkem vozidla přitom zůstáváte stále vy. Proto vy můžete s vozidlem nakládat, jezdit, prodat jej, zničit jej nebo i změnit provozovatele zase zpátky. Zní to dobře neprůstřelně teda. Jako na první pohled, tyjo. To vypadá jako šikovná klíčka v zákoně. Nebudeme to hodnotit, protože jako ne, nejsem tady žádný jako hodnotitel, ale celkem co si o tom myslíte? O té větě. Naprosto bez předsudků bych vás požádal. <laughs> Každý na to máte svůj názor. Ale jako takhle mi to přijde celkem jako dobře napsaný. Že to vyzní jako když jim předám auto. Hmm. Možná by bylo dobrý líb vysvětlit, protože tak jak to teďka vnímám a i z toho chatu, jak tam píšete, tak nejspíš na tohle není člověk zvyklý, že jo? Ne, není zvyklý na to, že jakoby jde udělat něco, jak kdyby pře, přehodit na někoho zodpovědnost. To je jakoby přehodit na někoho zodpovědnost za jako pokuty. Co když tím autem někoho zajedu? Koho zavřou? Asi mě. Ale když s tím autem někde zaparkuju špatně, dostanu pokutu. Tam bude nějaká věc asi, ale není to úplně vysvětlené, jak to přesně jako má fungovat. A možná tady bude, budou určitý zákaznické bariéry. Z toho hodně, hodně tam budou zákaznické bariéry. A myslím si, že ta, je, ta první, která bude, tak samozřejmě to bude jednak na neúplně zdařilou předchozí kampaň, která se tomu podobá. Už jenom vůbec ten motiv toho obhajování těch dopravních přestupků můžeme znát, že jo, z pojištění na pokuty, což může zanechávat takový trpkej dojem na jazyku, byť zajímavě odprezentovaného, jak kdyby mladého startupu, který je schopný něco nějak zařídit líp, než do, do posud šlo. Jo, když, když se odpoutáme od všech jako doměnek, jo, tak by to teoreticky mohl být startup, jak kdyby jste si půjčovali auto. Jo, car sharing. Mně to tak přijde, jak kdyby. Jo, je to takový, možná pro někoho, pro určitý typ lidí, zajímavá věc. Nechci vám to teď prodávat, jo, ale jenom mě jenom je to takhle trošku cinká, jakože by to teoreticky nemuselo být tak špatný, kdyby se to líp vysvětlilo a kdyby se to ukázalo na příkladech. Pojďme dál. Před čím chráníme? 90%, pro, uložených sankcí, bacha. 90% se píše s mezerou. Takhle se to čte 90% uložených sankcí ve správním řízení. Takže tady miniaturní chybička. Je ve věci překročení rychlosti či špatného. Já nic nepropaguju, Petře, sklidněte se tam. Tak, parkování vůči provozovateli, tedy v případě, že řidič není stotožněn. Před těmito předsudky chráníme. Úřad zahajuje správně řízení přímo proti virtuálnímu provozovateli, případnou sankci ukonává přímo virtuálnímu provozovateli. Co vám hrozí? Před čím chráníme? Co vám hrozí? Jak to funguje? Já bych to dal jinak. Jak to funguje? Před čím chráníme a co vám hrozí nakonec? Bez naší služby ve správním řízení zvýše údajné hrozí peníze 10 000 za každý přestupek prozatel. Tady, jde, tady je hlavní jako ta věc. Jakoby proč bych se měl chránit před, před Proč bych vůbec měl chtít se chránit před přestupkama? To je, jak kdyby se mě chtěl začít dělat, jo? I když vlastně, <laughs> když se pojistím, Uh, proti zlomení ruky nebo na, na ne, nejde se pojistit proti něčemu, že jo ale když, ale spíš na něco na zlomení ruky, tak to neznamená, že si tu ruku jdu hnedka zlomit, že jo, takže vždyť je to motoristická vzájemná pojišťovna jak, jak říkám, bude tam určitě problém s tou minulostí a to, to jak negativní, jako eh, negativní dopad to mělo na, vlastně když to měl Mike a propagoval to v každém videu, tak jenom to, že se změní název na virtuální provozovatel, ale zůstane myšlenka stejná, tak díky tomu, jakou měl sledovanost, tak má prostě eh, těžkou, těžkou prostě, těžkou práci, jo, dostat to Zpátky na něco. Na něco prostě, co zní jinak. Jo, protože tohle zní jakoby stejně, je to jako by jiná landing page. Takhle mi to přijde. Ale i když to budu, jako snažím se to fakt. Uh, udělat kritiku, aby měla nějak, nějakou jako hodnotu, jo, lidi. Přestaňte tady se schýzovat z toho, že Mike a tak dále, jo. Čau, Zdendo, díky moc za odběr, dáváš na nejlepší marketingovou show, kde se nebojíme skritizovat i takový projekty, jako je virtuální provozovatel. Máme na to koule. Ček de, ček, proč dostávat nahoru? Uh, dívej, Miro, uh, takhle ti to řeknu. Když tě napadne, uh, no tak to je jedno, asi nebudu dávat žádný příklad. Uh, úplně je na diskuze. Postup prozískání virtuálního provozovatele. Registrace, evidenční prohlídka, evidenční prohlídka, navštěva, registru vozidel. Absolvujete evidenční prohlídku na, na, na výrobené stanici STK. A kolik za to zaplatím? Tady chybí mi tady nějaký finanční výpočet, uh, co mě to bude dohromady stát. To tady není. Naše nouha o přípravě. 5 let zkušeností. Máme více než 5 let zkušeností s obhajou budoucím předsupku v rámci nově provozovaného pojištění proti pokutám budovému systému. Jsme obhájili víc než. Blablabla. Blablabla. Dobrý, krátký texty. Uh, jeden rok příprav. V jednom jsme přijali více než rok, abychom naplnili veškeré na nároky. 100% úspěšnost. Tady by už, myslím, mohlo být malý U. Uh, Všechny reprezentování, parkování fotek s radou se zahuje proti nám a jdou poté do řízení. A tady bych chtěl mít nějaký důkaz. Tady je největší problém v tom, jestli, jako za co to znamená, jako, že je někdo provozovatel a že je někdo majitel. Jako, jaký to má dopad? Co všechno si může dovolit dělat provozovatel? A tady mi asi nebude stačit, že mi to řekne jenom tenhle web. Jo, jestli mi rozumíte. To znamená, co by mně se asi líbilo u služby, kterou vůbec neznám. A je tam jako hromada nákupních bariér. Jo. Uh, a ještě, ještě špatná pověst z minulosti. Nebo rozhodně ne dobrá pověst. Uh, tak by mi tady. <laughs> asi, asi mi tady chybí nějaká autorita. Pozitivní autorita v tom, která řekne, takhle to jde, takhle je to správně, Exist, může být někdo jiný provozovatel, může být někdo jiný majitel, provozovatel nemůže nic jiného dělat, než jenom jako maximálně zbírat pokuty a nemůže ani nic jiného udělat. Jenomže otázka je, jestli náhodou ten provozovatel nemůže si vyrobit klíček k tomu autu a nevím, a odjet s ním, když je provozovatel, že jo? Tak asi, asi může, ne? Že to provozuje, ne, to auto? A těžko říct, nebo jestli může provozovatel naložit to auto na vlek a odtáhnout si ho někam do pryč a někde v garáži ho <laughs> prostě jako rozprodat na součástky. <laughs> to asi ne. Těžko říct, hej lidi, tohle nevím. Ale chybí mi tady ta informace a ta záštita, že to je bezpečná věc. Protože tady, v podstatě, to, jak to čtu, tak, tak to ve mně evokuje, že se tady něco nějak obehčuje. jo? Je to nějak chytrý a třeba až moc chytrý, a myslím, že ta největší bariéra tady bude ta neznámost té služby, jako v běžném životě. To jako by neexistovalo. Nebo pamatujete si někdo, že by tohle existovalo, že vám někdo bude kryt, nebo máte nějaký příklad služby, která vám garantuje, že když se proviníte proti něčemu, tak ona to za vás bude řešit. Das? Mně napadá Das, ale Das je, ale skupina právníků, nebo co to je? Právní poradenství. Bráníme slušné. A jenom se podíváme jako, relativně v podstatě na nepřímou konkurenci, nebo přímou možná i teoreticky na přímou konkurenci. Dá bráníme slušné. Právní poradenství do kapsy. non právní poradenství pro každého, kdo chce dostat na své správně otázky přesné a rychlé odpovědi. Radíme Filipovi ohledně, cože? Radíme Filipovi ohledně vykutáleného zaměstnavatele. Jakýmu Filipovi? Jakému Filipovi. Cože? Co to je? Oni někde jako zjistili, jak se jmenují, nebo co to je, jako? Ty brďo. Dějte se, jakým způsobem dělají slider. Oni tam mají všechno napsané a dávají display non. No to je jedno. Proč tam je Filipový? Hej lidi, zadejte si tady tohle a řekněte mi, jestli tam náhodou máte jméno Filip, jako, anebo jestli tam je vaše jméno. To by bylo hodně jako zvláštní zjištění. Ohledně vypočítavé ex -manželky. 82 korun měsíčně sjednat online. Jo, dívejte se. Ten hlavní rozdíl, jo, vidět na první pohled. Na první pohled tady vidím, je tam ten argument, tady je ten argument taky vlastně, co, o co se jedná, tady je to, o co se jedná. Dobrý, to máme. Ale je tady hnedka. Jo, je tam Filip, pořád dobrý. Kolik to stojí? Díky za odběr. Kolik to stojí? A v jakých situacích se to aplikuje? V jakých situacích, v jakých situacích, když vám bude dělat soused, problémy soused, <laughs> cože? Tak to je extrém. Rozumíte tomu. Das bráníme slušné, je pozitivní message, protože právník, co, co je vlastně jako jediná emoce v tomto případě, která rozhoduje, jestli si tu službu pořídím. Tady i tady je vlastně, jsou vlastně dvě, dvě různé motivace. Tady ta motivace mi, mi, spíš hodně pasuje na takovou tu pojďme něco chytře obejít. Budeme na něco moc chytří, jak to jako kdyby nikdo jiný neumí udělat chytře. A my to uděláme tak jako by chytře. Jo? Že, to, že my se přepíšeme na vaše auto a my si to budeme soudit na sebe. Já jako zákazník, v tom vidím i jako takovou bariéru, jakože když si odebírám nějakou službu, tak pro mě je logický, když ta firma na tom vydělává. Jo, základní jako selský rozum mi radí, OK, nic není na světě zadarmo a když si kupuju nějakou věc, tak na druhé straně, jak kdyby souhlasím s tím, že ta firma na mě na, nad tím vydělala nějak. Jo, dávám za to nějakou cenu. A jako ideálně, když si tam dopovím ten, pak je samozřejmě kognitivní disonance, ale to už, jako kdyby jsme někde za hranicí, jako eh, nějakého beh behaviorálního chování a tak. Ale to nevadí. Jak kdyby ta základní premisa je, rozumím tomu, jak ta firma vydělává díky tomu je pro mě bezpečný do toho jít, protože vím, že jak kdyby ta firma není sebe destruktivní. Ale spíš jakoby, že chce prosperovat, tím pádem si bude vážit toho, když u nich budu využívat tu službu. A čím víc u nich tu službu budu využívat, tím více se ze mě stává věrný zákazník, tím víc jsem odměněný, jak kdyby, jo. Samozřejmě u, u přestupků asi to nebude uh, mít přímou úměru. Že čím víc budu dělat, pokud, tím víc mě budou mít rádi. Jo, jestli mi rozumíte. A ta, ta, ta velká zákaznická bariéra, která začíná už jenom fakt na té selské představě, jak něco funguje, mě zastaví hned na tom začátku, kde tady jsou takovéhle věty typu: Je to pro vás zcela bez práce, bez administrativy? Bez přeposílání korespondence, podepisování plných mocí a hlavně se stoprocentní úspěšností, jo? Kde ta firma vydělá na tom, že někdo bude neustále páchat přistup, přestupky? Jako jenom představa, jo? Jak na tom ta firma může vydělat, když někdo bude neustále parkovat tam, kde se nemá parkovat? Třeba, jo? Jak? Jak se na tom dá vydělat? Uh, a díky tady tomu chybějícímu dílku v té stavebnici, nebo v tom PEXESu, nevím, v čem, jak se tomu říká. Jo, je to pro mě nedůvěryhodný. Napište do komentářů, z jakých důvodů, jak, jak to vidíte, vy? co je pro vás jako na tom důvěryhodný a co je pro vás na tom nedůvěryhodný. A snažte se jako fakt to kritizovat věcně, jo. Neopírejte se tady, že Mike je pán a tak, jo. Pojďme se bavit normálně, já nikoho nepropakuju a nic jako by neobhajuju. Ale zkuste dát normální souvislý argument, jo. Dejte tam ten argument, prostě tak, jak jsem ho dal já. Já si myslím, že je ze zák... V zájmu zákazníka je porozumět tomu, jakým ta firma funguje a když zjistím, že oni mají způsob, jakým můžou prosperovat, tak, tak chápu, že je to v pořádku. V případě třeba tady toho, to je krásný srovnání. Já tady mám hnedka možnost si domluvit schůzku, sjednat online. Je to všechno nakloněné pro zákazníka. Celý ten web je nakloněný zákaznicky. Jo, moje das. Zase, zákaznícky. Naše služby. To je O Zákazník potřebuje vědět ty služby, které mají. Mají tady rozdělené cílové skupiny. Mají tady rozdělené. Je to tržní segmentace. Podnikatele ostatní. Mají tady varianty. Mají tady něco pro podnikatele, pro soukromé osoby. mají vyplněnou sekci o nás. Chybí mi tam teda videa, jo, jakože mohli by tam mít nějaký video, kde se představí. Jsou tady jako obrázkové věci, což není až tak zajímavý teda pro mě z pohledu důvěryhodnosti. Z pohledu důvěryhodnosti by tam se hodilo něco víc. Ale tady mají sekci o nás, tak pojďme se podívat. O nás. Zjistěte více o našich postupech a našem týmu. Obého bodu prvního jsem od roku na českých, na jakých českých je, s, malým če? Jezdí pod naším štítem přes z, řidičů. Všiml jsem si, že v předchozí stránce tam dávali tečku mezi tisícema, tady je mezera jenom. To jsou takové detaily, ale chtělo by to sjednotit. Od roku 2000 můžete znát naše pojištění tak, od roku 2013 můžete znát naše pojištění proti pokutám a bodovému systému, které provozujeme jako jediní v České republice. Od počátku jsme začali připravovat virtuální provoz, který přináší při úspěch, že byl za roční poplatek zhodný s jednou udělenou pokutou. Klíčovým faktorem je skutečnost, že v případě neúspěchu obhajoby je sankce vymáhána po našem subjektu a vaše překročení rychlosti a neoprávněné parkování, které je tedy zcela beztrestné. 100% příprav zaměstnanců. Chtělo by tady nějaké reference, jo? Vemte si, že ten projekt už jede rok. Jakoby, jo? Prostě je tady od roku 2013 je tady něco. Chtělo by tady asi nějaký jako jiný přesvědčení, než jenom to napsat. Protože to jako fakt nejde zavřít oči nad tím, nad všema těma kauzama, které proběhly. Jo, to tímhle si už zuvěr... To tímto už si důvěru nezískají rozhodně to ani nejde vidět, jakože tady v komentářích, jo, že byste tady nějak byli nadšení z toho a dávali tomu nějakou šanci. Tady tomu už nikdo dávat šanci nechce. Jo. Naše úspěšnost, tady je něco, nevím, co tady má být, tady asi něco chybí. První věc. Žádný fotky uh, v sekci o nás. Druhá věc. Žádná jasná uh, jako žádný člověk, který to vede. Když samozřejmě chceme tam vidět toho člověka, který to tam má pod palcem. Chceme vidět jeho tým. Minimálně chceme vědět jako nějaké vyjádření k těm všem kauzám, které se staly. Nebo těžko říct, jako jestli to vůbec už chceme slyšet, že? To je teďka otázka. Jo. Ale tohle není sekce o nás, jo. To je prostě málo. To je málo. I když samozřejmě, když to srovnám s DASem, stojíme přívazu už více jak 20 let, bráníme slušné lidi. Oni mají uh, vymyšlený claim, bráníme slušné, to je, to je pecka. Před nespravedlností, nesmysly, z vůlí, byrokracií, nejasnými podmínkami a neferovým přístupem. Co děláme? Poskytujeme právní obchod a přiznáme k rozvoji podobě, aby každý člověk mohl šetřit čas, peníze a nervy přemýšlím pohodlnější život. Jenomže lidi, zase, jako abych tady neobhajoval, dá si, jo. Já jsem jejich služby nevyužil nikdy a ani to nemám v plánu. A já si myslím, že právníci jako víceméně polovina z nich je posraných. Bojí se prostě, jo. Uh, kolikrát vám právník řekne, že k soudu se nechodí pro spravedlnost, ale pro rozsudek. Takže tady bych zase taky jako váhal, jo. Nikdo tomu, či tomu rozumí, jo, tak z spol, spol, poloviny. Vždycky je nějaký jenom jeden nebo dva super právníci ve městě a to je tak všechno. No, dělám si trošku, trošku to přehání, máte, nevadí. Veřejný příslip, podnikatel ke stažení. Proč si vybrat DAS? Nabídíme krytí nákladů právní ochrany až vyšší milion korun na každý váš případ. Poskytneme vám právní ochranu každý den nonstop. stop právníky, kteří jsou nezávislí a specializovaní. Ale jako taky není tady ukázaný, kde jsou ti právníci a tak dále, že? O společnosti. Hm? Obrázky. Ty vole, to je hodně strašidelná fotka. Takže v případě, že když se podívám sem, V případě, když se podívám sem a kliknu na jediný call to action tlačítko, který mě hodí vlastně jenom semka dolů, já si prostě nemyslím, že tohle bude úspěšný projekt už jenom z toho důvodu, jakou to má historii, kterou známe a na kterou nemůžeme zavřít oči nikdo respektive možná někdo, kdo to nezná, I ten, i ten, člověk, který to nezná, tak tomu tam bude chybět spousta věcí. A v podstatě je to cílený teoreticky na, jaký typ zákazníka by tohle mohl využít, aniž by, aniž by jako si začal zjišťovat, Jestli to je real nebo ne, jestli to vůbec můžou takhle udělat nebo ne. A otázka je, kde byste si takovouhle informaci zjišťovali? Jedna otázka je, kde byste si zjišťovali, ověřili, jestli je to reálný. Za kým byste šli? Za kým byste šli? asi to nebude recenze od Boba, ale asi to bude třeba právník, že by? Bude to asi nějaký dobrý právník. A teď mě řekněte, kde je dobrý právník. Jak to poznáte toho dobrého právníka? Že má vizitku, nebo že to má na dveřích, nebo že, já nevím, jste o něho slyšeli od kamaráda, že je dobrý. Lidi, já vám garantuju, že ani ti právníci nejsou nějak stoprocentní, těžko říct, jo kde byste si to... A v rámci toho mě napadá jedna věc. Čekaj, jak to funguje, to je všechno, to je jedna landing page, jo? Často kladené dotazy. Tak to mě zajímá, a hlavně mi tady chybí ceník teda, jo? My jsme se vlastně doteď, doteďka nedozvěděli, jak, kolik to bude stát. Tady nikde není cena. Jak to funguje? Více o nás. Kde je ta cena? Více informací. Moment. Co vám hrozí? Více informací. Často kladané. To je všechno do často kladených otázek. Objednat. A! tady je cena. Zbavte se rizika, pokud za delikty provozovatel, včetně fotek z radaru nebo špatného parkování. Jakoby. Víte, co je, co je na tom špatný na té službě? A řeknu to zcela otevřeně. Nabádání k páchání špatných přestupků. Nebo teda, přestupek je špatný, že? Tak jak kdyby ne špatných přestupků, nejsou dobrý přestupky a špatný. <laughs> dobrý přestupek je asi, když vezete, já nevím, těhotnou ženu do nemocnice a zaparkujete blbě. Tak jako asi bych, asi to je dobrý přestupek, ale... <laughs> je to nabádání k páchání jako, nějakých, nějakých prostě deliktů, jo? nebo za co byste měli dostat pokutu. Je, protože tady jak je nějaký majkov názor, že je to špatně, Samozřejmě, spousta lidí si řekne taky: Ty, proč tady nemůžeš zaparkovat? Jako, lidi tady u mě obědou, ne, asi tady je místa jako kráva. A druhá věc je, jako by ta podstata. Uh, já neříkám, že to tady máme ideálně nastavené, to, to prostředí, to je jako vůbec. Ale druhá věc je ta míra toho zneužívání, která může nastat, a jako by ten dopad na, na všechny ty ostatní lidi. Protože já vlastně nevím, jestli ten daný člověk uh, bude uh, páchat ty přestupky třeba před mým barákem a já se tam pak nezaparkuju. Jo, jako by je to karma, je to karmická otázka, jestli vůbec chránit lidi, kteří páchají přestupky, to znamená, že dělají něco, co společnost nastavila tak, aby se to nedělo, z nějakého důvodu. Ať už ten důvod je dobrý, špatný, rozhodl, zhodli jsme se na tom jako, nebo zhodli asi, já jsem se na tím nezho, já jsem na, o to nehlasoval, jo, jestli mají být zrovna modrý čáry jako v Brně, jo? jako už to tady je, jak v Praze. A to je jedno, to je jenom detail. Tady jenom o to, že někdo udělal něco špatně, za co by měl dostat pokutu, a jako by tento. Tato služba by ho z toho měla zachránit, to znamená, že on to může opakovat v podstatě neomezeně celý rok. Chybí mi tady výpis, čeho se to všeho týká. A už teďka z toho mám jako uh, subjektivní dojem, že to vlastně chrání někoho, kdo páchá nějaký zlo. Jo. Mrkni na často kladené otázky. Mrknem se na to. Chápete tu podstatu? Jenom dám ten příměr. Das. Das teda není nějak bůh dobré, jo? Jako, co se týká designu, se, mě to vůbec nepřesvědčilo teda. Tak jak, jak, ta, jak to logo je brutálně dobrý, tak ty stránky jsou špatné. Jako. Z mého pohledu, jako je to můj názor, myslím si, že takový figurky panáčci a kravinky a fotky z fotoalba a já nevím čeho, jo? není to důvěryhodný. Proč tam není sakra osoba, která ten projekt, za kterým, za, proč tam není ten člověk, který za tím projektem stojí? Já to nechápu. Ta firma je tady 20 let, ona nemá žádnou, žádný představenstvo, a oni tam nedají ani jednu fotku toho člověka. To je prostě zvláštní. Nemusím nic říkat, jo? To vám ukážu jenom krátce, abyste zase neříkali, že aby Denny, Denny tady nenapsal, že tady dělám recenzí za na sebe. <laughs> jo? Nemusím nic říkat, to prostě jak, hned máte možnost se se mnou seznámit prostě, jo. To, to taky není dobrý, no, ale tohle je jakoby ještě jak kdyby o stupeň horší právě tím, že DAS má jakoby bráníme slušné a vlastně virtuální provozovatel by tam mohl mít jako opozitum. Protože z podstaty toho, co jsem si teď přečetl, to znamená, že bráníme neúplně slušné. jo? Protože jakou jako, jako má souvislost slušnost a páchaní přestupku? Já, to, já tomu nerozumím. Jakoby můžu být současně slušnej a současně stát jako tam, kde nemám stát? Já nevím, můžu být slušný a jít na dámský záchod? <laughs> Nevadí. Očkat. jo, jdeme na ty často kladené uh, dotazy. Jak je možné, že roční pojistné je takto nízké? Funguje na bázi společného řízení, tedy umožňuje snížit náklady na obhajobu našich hromadně takzvaně společném řízení. Na rozdíl od obhajoby běžných přestupků, kterou již pátky nabízeme nabízíme bodovému systému, není potřeba řešit každý případ zvlášť a výrazně se sníží náklady na obhajobu. Jednoho přestupku zvlášť řešíme stovku přestupků na jednou. Ve společném řízení a postačí nám obhajit pouze jeden, kdy tímto celé správní řízení or, správní orgán zastaví. Jako na složitost spisu, jo? To zastaví, nebo na co to zastaví. Lidi, vůbec mě neberte za slovo. Já jsem si teďka jenom vzpomněl na nějaký výraz, který mají kdysi v nějakým videu po, použil. Já vůbec nevím, jestli to aj existuje, jo? Ani nevím, jestli to jde na základě tady tohohle zastavit. To je, to je to je otázka. To je hodně právní jako výklad. Teda výklad. Právní. E, jako složitost. Je to taková že uh, nemůžu na to říct ani jo, ani ne, protože tomu nerozumím. Jako jako běžný člověk, který si čte tento web a chce se seznámit s tou službou, tak jako ono to jak kdyby dává smysl, ale na druhou stranu, vy si nejste jistí, jestli to tak je. To je ten problém. A jako vůbec se nemusíme opírat o tu historii, že vy si ani nechcete být moc jistí, jestli to tak je nebo vy jste si spíš, spíš, člověk, který si to bude číst, bude nakloněný k tomu, že si bude myslet, že to tak jako, že to tak není. Že to tak nemusí být. Na jaké případy si virtuální provozovatel vztahuje? Tak, tohle jsme chtěli vědět. Na takzvané přestupky provozovatele vozidla. Jde o případy, kdy nesprávně parkujete, jste změření radarem, nebo projedete na červenou a nejste policisty bezprostředně zastaveni na místě. A nejste policisty bezprostředně zastaveni na místě. Chápu. Když špatně zaparkuju a nebude tam zrovna žádný policista a já odejdu od toho auta, budu se k tomu autu vracet, tak jako kdyby vlastně tam půjde nějaká pokuta někam a já tu pokutu jak kdyby asi teda to Tyto všechny přístupy zahajuje proti provozovateli motorového vozidla. Víte, jak bych to udělal? Aby jsem si získal zpátky špatnou pověst, já bych se skontaktoval s pořadem a dost, nebo černé ovce, nebo občanské judo, nebo cokoliv tady takového. Skontaktoval bych se s tím tumou, jo, Oslovil bych ho, řekl bych, hele, máme tady službu virtuální provozovatel. Uh, chceme, abyste, na, abyste si to sám vyzkoušel. Uděláme test. Uděláme test. Udělal bych test s důvěryhodnou osobou. <laughs> Nechal bych ho zaparkovat špatně, ale, ale pořád, pořád jsme u toho začátku. I kdyby, i kdyby to, i kdyby to, i kdyby získali na svou stranu Boha, který by zaparkoval prostě okřídleným vozem někde na náměstí, dostal tam na to botičku, jo, botičku, na, a kdyby tam zaparkoval anděla na náměstí a dostal na, ně, na křídla, by mu dali botičky a přijala by virtuální provozovatel, by to vyjednal u jakože to je, je v pohodě, my tady prostě máme těch lidí hodně, jako my tady to dáme do hodně velkého spisu a tak dále, a oni se na to pak vykašlou, tak i kdyby, i kdyby, jo, a teď neříkám, že to tak je nebo není, prostě nesoudím to tak, neberte mě za slovo. Ale i kdyby to tak bylo, ta podstata, ta podstata toho, že řeším jako problémy, které by se dít neměly, Ta podstata je prostě jako narušená. Jo? Jako, proč by měl někdo chránit někoho, kdo páchá přestupky? Proč? Jako důvod. Dělat se to nemá. Je to jako by v rámci celé společnosti. To znamená, že to neznamená, že to platí jinak pro někoho jiného, jinak to platí tady pro Honzu, jinak to bude platit pro Milana, jinak to bude platit pro tady toho. Platí to pro všechny stejně prostě parkovat se tam nemá. Jako konec, jako zaparkuješ si někde jinde, jako. No tak se projdeš. Rozumíš? Jo? Ta podstata té služby není prostě... Není to prostě jak vystřížený z rychlých šipů, prostě, jo? Je to, jak kdyby to bylo... Mě tam ani nenapadá žádný kladný superhrdina. <laughs> jo? Takže prostě... Chtěl bych tady jasně vidět napsaný, čeho se to všeho týká a chtěl bych tam vidět jasný odůvodnění, proč to vůbec dělají, tu službu. U každého toho přestupku. U každého toho přestupku. A pokud se chtějí zbavit toho jako špatného hávu, který to má, jo, protože předchozí kampaně a tak dále, a vyvrcholení, prostě, že to tady sledovala v podstatě celá republika, tak proč si tady hrát na, to, na nějaký nový startup? Tak bych chtělo, chtělo by tam vidět ta myšlenka, aby byla uh, vysvětlená, že ta myšlenka je dobrá. Jo? To bude hodně těžký, ta nezávidím jako ten úkon, který mají před sebou, který a, a podle mě asi nesplnitelný skoro. to by tam museli na ty místa dosadit úplně jako jiného a muselo by to být hodně podobné jako tady, taj této myšlence, jo? Že, že to je... Jako bráníme slušné, prostě nevím, zrovna jsem vychytal, ale ta podstata té služby je o tom, že prostě se snaží obejít, ale proč, ale proč, jo? A jak říká Simon Simek, Sinek, začněte s proč, takže pokud virtuální provozovatel začne s proč a dáme si za každou větu proč nebo před, tak bude. Proč garantujeme 100% úspěšnost při obajobě dopravních přestupků? Jo? Když se nad tím zamyslíte z tohohle uhlu, Když se nad tím... <laughs> Když se na tím zamyslíte z tohohle úhlu pohledu, proč garantujeme 100% Mimochodem, tady zase není ta pomlčka, jako 100% je zase dohromady, no a tak to je detail asi. Jako ty gramatické chyby, jako neříkám, že já mám všude šu, dobrý, jako jo? ale když to jde opravit, tak by bylo dobrý najmout dobrýho copywritera, aspoň, jo, i když to nepomůže, zrovna tady v té situaci, proč garantujeme 100% úspěšnost při obhajově dopravní přestupku. A tohle je ten způsob, jakým můžete teďka nějak, aspoň, vybřednout z toho jak kdyby ujišťování, že je to všechno zdarma, že to je uh, jakoby bez uh, něčeho Um, bez práce, jo, bez práce. Prostě tady jsou všechny indicie zvláštního nedůvěryhodna. Jo, bez práce, bez administrativy, dobrý, chápu. Bez připustení korespondence, dobře, a to je v pohodě, ale podepisování pro moc, jasně, 100% úspěšnost. A teď, ani já bych si nedovolil napsat na svůj web, že moje konzultace má stoprocentní úspěšnost, jo. Ivo, na, na to, že se. No, jo. Například, že zákaz vězdu se dost snížil trest, protože byl pře, pře, zbytečně přehnaný. Například na zákaz vězdu se dost snížil trest, jo. Nehledně na to, že stát bere ohled na názor lidí a některé pokuty snižuje, protože jsou přehnané. Hm. Jako já jsem dostal pokutu vždycky za špatné parkování, akorát tak no. A zaplatil jsem dvě stovky e, tady v Brně na Křence, jako za špatné parkování. Jednou jsem zaplatil pěti kilo, teda. A to se mi stane jednou za, za rok. V podstatě, jo, třeba. A e, teda celkově jsem na těch pokutách asi, já nevím, dvě za deset let. Kecám, samozřejmě, jsem jich měl víc, trochu, ale to je jedno, jo, to je prostě. proč, se, proč si platit službu, o které jako nemám jasný, není mi to jasné. ještě navíc jako je tam samozřejmě ta historie, kterou nemůžeme, nemůžeme odpárat jo, od toho. Takže ta první otázka, na kterou by si uh, měl Mike odpovědět, nebo na kterou by si měl Mike odpovědět, je proč garantuješ 100% úspěšnost při obahově dopravních přestupků. Protože je to tvůj názor, protože ty si myslíš, že že je to, že je něco špatně na světě a že by to mohlo být lepší a, a jdeš tou cestou, že místo toho, abys udělal jakoby pozitivní dopad na společnost, tak se snažíš neřešit podstatu, proč lidi špatně parkujou, ale řešíš jakoby až až tu represi, až tu represivní stránku věcí. Až když špatně parkujou, tak jak kdyby zavřeš oči nad tím, proč špatně parkovali, koho tím omezili. Třeba, já nevím, může někdo špatně zaparkovat před výjezdem do nemocnice, jo? nevěde sanitka. Je to taky špatný parkování, asi, že jo? v podstatě, jak kdyby bude to nějak hodnotit, jako že to teda nebudeme řešit, to si zaplať sám, tohle bylo špatný. Jak kdyby to není soudce dobra a zla, Tohle je v podstatě ochrana přestupku a to už zní hodně blbě, protože přestupky by se dít neměly. Otázka je, jestli jako Majku máš představu, že uh, jakoby zlepšíš svět díky tomu, že lidi nebudou muset platit za svoje špatné rozhodnutí. Jo, dejme tomu, špatně parkovat je vlastně špatné rozhodnutí. Jo. A názor na to můžeme mít každý svůj. A já teda uh, věřím, že většina lidí má na to názor takový, že hold, některé zákony nejsou úplně dokonalý, ale to neznamená, že bych je měl zneužívat ve svůj prospěch na úkor ostatních. Jo. Um, ta služba, jak je teďka postavená, mi nezděluje nic pozitivního, než to, že je pro skupinu lidí, kteří nechcou být odpovědní za svoje špatné rozhodnutí. Já mezi ty zákazníky nepatřím. Těžko říct, že si tady na streamu to vypadá taky, že asi nikdo. Ale to je prostě. Už jsem tu asi řekl všechno, no? Takže dostanu botičku. Jako. <laughs> Je tady uh, celkem jako pár jako těch dotazů odpovězených nějakým způsobem, ale ta hlavní podstata je prostě pořád otevřená, jo. Takže tak, no. Dobrý. Jo, máme 50 minut, zase jsem se zbláznil, lidi. Zase jsem se rozvášnil a zase jsem se zbláznil, že jste tady přejel trojnásobně, opět, opět jsme trojnásobně přejeli kritiku webu. Doufám, že se vám to líbilo. Ještě teda napište do komentářů teďka nějaký rezime. Co si o tom myslíte? Jako... Uh, já doufám, že jsem byl nestranej. Že jsem, jako, že jste pochopili tak, jak jsem to vyjádřil teďka v tom závěru, že to dávalo smysl. A já prostě v tom smysl nevidím tady v té službě. Jo, nemyslím si, že by to mělo být nějak, jako, že by to mělo mít nějaký místo, že bránit někoho, když dělá nějaký přestupky, chápu pojištění třeba, když si zlomím ruku nebo nedopatřením do někoho žduchnu a mu spadnou zlatý hodinky do kanálu <laughs> nebo něco takového. Tam je hlavně problém v tom, že není přestupek jako přestupek a tady se to nerozlišuje. Jo? Nebo není tady jasně vidět, že to je rozlišený. A může být přestupek, že můžu parkovat na, někde na konci města, kde je nesmyslný zákaz parkování, kde nikomu nikdo, nikdo nic neto a můžu tam dostat botičku a platit zbytečně, jako například ve Znojmě na náměstí, když tam můžu zaparkovat, tam je milion volného místa a já tam dostanu pěti kilo pokutu, že mě policajt řekne, my nemáme, já mu řeknu, dejte mi za 200 korun ten bloček a on bude řekne, jo, my ty bločky teďka nemáme, my máme jenom pětistovkovi, já bych vám dal dvojstovkovi, ale my je nemáme. Tak děkuju, děkuju moc krát. <laughs> jako to, to mi přijde nesmyslný, ale, ale, já svůj případ poctivýho Filipa, který, já nevím, platí úplně všechny pokuty, co když zaplatil, nemůžu aplikovat na někoho jiného, kdo není poctivý a kdo bude záměrně parkovat tak, že bude bránit třeba mě, abych mohl vyjet někde. Jo? Nebo že Zapadku je tak dementně, jako tady někde na Palackého třídě, když tam parkují auta úplně nesmyslně, že to není už načárovaný to parkoviště a borci tam parkují a já nemůžu ani, já tam 20 minut objíždím to auto, abych do něho než protože ten dement parkuje úplně blbě, jo, a to je tak na odtah prostě, jo. A věnte si, že není přestupek jako přestupek, není prostě, jo, a někdy se může stát, že, nebo často se to může stát a v podstatě tenhle, tato služba tomu napomáhá, aby se to dělo, že můžou být i přestupky, které vám osobně budou vadit, a to si myslím, že je špatně. Ta podstata té služby je špatná. To je můj názor. Jo, prostě. Myslím si, že jim nepomůže žádný web, ani změna jména, ani um, změna vedení, ani kdyby Majka někdo jiný nahradil. Protože i kdyby jsem za tímhle webem stál klidně já, nebo pozlacený nějaký Dalaj Lama, tak pořád ta myšlenka bude mimo. Mimo slušný svět. Jak kdyby mimo, mimo uh, lidi, kteří uh, chtějí jako páchat dobro. Protože tohle vlastně kryje lidi, kteří páchají přestupky. <laughs> Takže tak. Dobrý. Kritika webu stránky ti zjebu, what you can do. Jestli si myslíš o tom hodně, uvidíš, co dovedu. Uvidíš, kdo je tu pánem. Kdo se padne na kámen. Takže doufám, že jste dneska viděli, kdo je tady pánem. Ještě si přečtu, co tam píšete krásnýho. Jako na začátku jste mě docela jako... Někdo mě tam docela jako vytočil lehce. Tady hnedka začaly být nějaký domněnky. Někdo to tam psal, jeden borec. Tam už nevím kdo. Máte štěstí, že nevím kdo. Začal nějaký domněnky, že to něco propagují. Lidi, jako já se nestranej. A já budu vždycky dělat kritiku webu tak, aby jsem se zaměřoval na podstatu a ne na to, že nějaký domněnky si tvoří v hlavě, jo, nebo tak. Já to vždycky. A stejně jsem to. Stejně jsem. Stejně lo, loď, potopena, jo, ale. S dobrýma argumentama. Ne, prostě já nevím, jako že když Kdyby jsme byli nějací jako pralidí a někdo z vás vymyslel oheň, tak se 99% lidí, 99 z vás úplně. Oheň, to je démon, jde ho napodnout na vidle. Jo, prostě zamyslete se nad tím a když už chcete argumentovat, tak kriticky myšlení trochu do toho a řekněte ten argument, formulu, formulujte ten argument. Ne, že. Jo, on je špatný, on je špatný, to je, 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 je pálení čarodejnic, ho upálit, jo, ale a ten argument prostě zazní, jako, jo, něco lepšího, než jdem ho zlinčovat, polít medem a obalit ho do peří, jo, prostě to tam, o tom je kritika webu, je to konstruktivní kritika, jo, takže tak. Dejte like osáka. Tak. Karel, za nabádání k trestné činnosti už trest je. A až to zavedou i za nabádání k páchání přestupků, tak to bude legrace. Dobrá pointa, ty O Karel. To je vlastně nabádání k, k přestupkům, no? Jak kdyby zaobalená do. Já nevím, no? Já jsem ty argumentace samozřejmě slyšel tak, jak jste to slyšeli i vy, jo, když prostě existoval, tak, nebo na YouTube existoval, jo, pořád existuje, ale ty argumenty slyšel taky, jo, že prostě je to pro nesmyslný a tak dále a byli, padli tam i samozřejmě úplně mimo, jo, mimo argumenty typu můžete páchat, můžete jezdit a chcete, můžete páchat cokoliv a chcete a tak, jo, to je prostě mimo, jako, to je mimo. To jakýkoliv inteligentní člověk si hnedka řekne, aha, tak, tak to nic asi, tak to nic. To ani ten člověk sám nemyslí vážně. Protože já si myslím, že on to taky, on to, nemů, to nemůže myslet, rozumně uvažující člověk to nemůže myslet vážně. Takže tak, no. Petr Fischer, nechci to nějak obhajovat nebo podporovat, ale když si uděláš pojištění proti rozbití cizí věcí, tak taky záměrně nepůjdeš rozbíjet cizí věci. Rozumím, no však to jsem říkal na začátku, že když se pojistím proti zlomení ruky, tak samozřejmě ta pojišťovna nejedná stylem, že jakoby garantujeme vám stoprocentní úspěšnost vyplacení pojistného, když si zlomíte ruku u nás. Jo, tak samozřejmě, to je jakoby, že vy se pojišťujete sebe, abyste něčemu předešli. Něčemu nečekanému, jo. To je jakoby, To je vlastně to, proč se tomuhle názvu nehodí říct ani pojišťovna. Nebo on, on se to zmenuje virtuální, proto ani, ani to tam není napsané, že to je pojišťovna, asi teda. Ale poč, proč vůbec ten, ten motiv toho pojištění na pokuty? Proč jakoby Napsali, že jo, že jsme reálná pojišťovna, a tak proč vůbec se to nehodí používat jako pojišťovna, je právě ten ta podstata, proč se něčemu vůbec říká pojišťovna, že jo. Člověk se jde pojistit proti nějakému většímu riziku, aby to riziko snížil tím pojištěním. Ale to není kvůli tomu, aby on to riziko vytvářel pojišťovna ona nefunguje na základě toho, že ví a nebo vás i motivuje možná, jo, protože v těch videích to samozřejmě bylo, ty videa už neexistují, ale ono to tam bylo jo, to motivování k tomu abyste se nebáli to spáchat, protože my to za vás pořešíme. Jo, ta Pojišťovna, žádná pojišť, slušná pojišťovna si nedovolí vás motivovat, abyste dělali něco proti čemu ona vás pojišťuje. Jo? A já jsem to říkal na začátku. Říkal jsem to Denny, Denny konečně vymyslel dobrou věc Donate hype. Tak pojďme, doufám, že to dáme. Lidi, uh, donate najdete samozřejmě v popisku tohoto videa. Pošlete mi nějaký groše. Um, takže abych dokončil správně tu větu, žádná pojišťovna, slušná, vás nebude motivovat k tomu, abyste dělali to, proč si platíte jako zástavu proti situaci, kterou nechcete, proti které se pojišťujete. To znamená, že vy nechcete, aby se ta situace stala nebo takhle, vy nechcete, aby se ta situace stala, ta podstata té situace, ne, ne ta represe, která přijde. Jo, když, když se pojišťujete proti povodním, tak vy se pojišťujete ne proti uh, ceně toho baráku, ale pojišťujete se proto, aby se to vůbec stalo, že nechcete, aby se to stalo a když už se to teda stane, tak je, tak je vám to líto i za tu pojišťovnu, že se to muselo stát. Nebo teda asi ne, ale jako chápete to. <laughs> Prostě jsem to řekl blbě, ale prostě jako chápete to. Pojišťuju se proti něčemu, aby se to nedělo. Že, nechce, že, se snažíte, aby se to nestalo, ale pojistíte se jako pro jistotu, kdyby náhodou se to stalo. Ale uděláte všechno pro to, aby se to nestalo. A bohužel tady je právě ten motiv toho, že... d o o n t -E <laughs> E-H-I-P-E. Denny, děkuji moc za krásný donate 201. Káče, tak teď už je tam 1004,80 a máme 50,24% splněných v minus 308 hodinách. A real fans, real donates. Denny, dobře se dneska vykoupil. <laughs> to je borec. Uh, jedeš i rublí. Rublí bo, bohužel ne, je, nejedu. já jsem Já se omlouvám, já jsem tam nastavil minimální částku 200 korun, protože opravdu Paypal je fakt těžký zločinec. Paypal je něco jak pokuta, prostě, jo. Tam zaplatíte a Paypal si z toho zežere prostě. Kdybyste mi poslali třeba 50 korun jenom, tak Paypal si z toho vezme 25% nebo kolik. Úplný masakry. jako. Ne, počkat, 25 no nějak 15%, no počítali jsme to nějak tak no, já myslím, že i 25%, jo jo, 25% z 50 a ze stovky si vezme nějakých 11 12% a z dvojstovky už je to jako normálnější jo, těch 10 korun jim tam klidně dám jako aspoň něco jako, když mě podporujete, tak ať je to jako podpora mě a ne paypalu jako se divím, že nějací uh, z ti youtuberi tam mají třeba 50 korun, no to fakt je to fakt nevydělává na tom nikdo. A jestli to ještě daní, tak jak já, to já nevím, jako účetní si řekne za řádek, jako z toho pak nemáte skoro už nic, jako. To je vlastně donate pro účetní. Už jen tisíc, pět lidí. To teda. Tak se pojistí proti pokutám na Paypal tak do toho bych šel, jako jo. Pojistit se proti, pokud, proti poplatkům na... Lidi, vymysleli jsme, na... uděláme pojišťovnu proti poplatkům. Ty pytle, kámo. To je velký trh. Kdo chce platit poplatky? Nikdo. Máme najednou megatrh. Splnili jsme základní premisu um, úspěšného podnikání, máme hodně lidí, co si to koupí, máme službu, která je žádaná, kterou lidi chtějí využívat a kde nemáme konkurenci, přímou ani nepřímou. Ty brďo založit normálně proti poplatkům. Tak to je dobrý úlet. Ale ono by to, jako Petr, ty se chlámeš, ale vem si, že být pojišťovna na poplatky. Ah, pojišťovna je divné slovo. Tak to tomu ne se nehodí. Musí být něco jiného. To není jako pojišťovna to je. Hmm. Hmm, tak nic lidí. zrovna jsem byl kreativní a napadly mě jako správného doménového spekulanta nějaký e, domény a hned jsem si zadal, asi víte co, e, bez poplatku CZ, protože mě hnedka napadlo bez realitky, že jo, tak mě napadlo, existuje bez, bez banky, že jo, můj klient, anebo bez poplatku mě napadlo, protože to by bylo drsný, že jo, bez poplatku, protože to, na to můžete nahodit jakýkoliv projekt. No je tady půjčka bez poplatku, takže takovou sračku ne. Ale <laughs> ne. Normálně bez poplatků. Ale už je to zabrany. Škoda. Prevence před poplatky. A na čem tam chceš vydělávat? No a to ti kámo Ivo to ti řeknu protože když jsem dělal uh, manažera uh, ve Worklyu jsem půl roku dělal manažera pro americkou firmu, kde bylo business to business, prodávali jsme aplikaci, která měří lidem v práci čas, že si kliknou jako start work, začali pracovat, potom si ukončili pracovní dobu, nastavovali si tam vacation, prostě všechno možné, všechno to bylo v mobilu, počítala se jim mzda v mobilu a všechno. A my jsme dělali, to byl business to business Arizona, Kalifornie a tady tyhle státy. A tam vlastně my jsme prodávali ten nástroj, ten software, jo, se prodávalo vlastně menším účetním firmám. Jenomže ty menší účetní firmy vydělávaly neskuteční prachy, extrémy, jako fakt extrémy. Ti lidi měli prostě x baráků, realitky, jako rozjetý prostě jako kráva, jenom na tom jednoduchým business, business modelu, který je jednoduchý, ale je těžký ho udělat. Vám to vysvětlím, jakým způsobem se to dělalo. Kde jsou ty donaty? <laughs> to je blázen. Denny, díky za další donate. donut, do, do donut, donate, donate. Ty první lidi, on vás tady normálně totálně přesípe. To je jako... To snad předčí nápad, co jsme vymysleli s Lukášem. Stovka z okna. Jo, že by byla taková kampaň, že by v určitou denní dobu na určitém místě vyletěla z okna stovka. Jo, to nás napadlo, taková šílenost. A že by prostě jsme otestovali lidi, jestli v rámci té kampaně budou čekat v tu danou dobu, v tu danou hodinu pod tím oknem. A že jsme to jako natočili, že kolik lidi chytají tu stovku, jo? Ah stovka z okna. Chyť si svoji stovku, zapače si. <laughs> jo, takže jako, öf, kreativní kravinky to nám na, na, vždycky napadne něco, že? Na, na, to by se mimochodem dala na, nahodit jakákoliv firma, že? Aby se dala dobře zpropagovat, tak by to mohlo být prostě sko, um, stovka z okna. Mike by samozřejmě mohl udělat botička z okna. Jo, že by prostě v nějakou hodinu vypadla z okna botička <laughs> <laughs> to by byl extrém, samozřejmě. Bo... Ale nemyslím tu železnou, že by to byla nějaká normální botička. Jo? <laughs> Já jsem to říkal na začátku. Měl začít spolupracovat s Besipem, dokud to šlo. Měl oslovit Besip, rychle se vzpamatovat rychle otočit tu kampaň negativní. Sice na negativních věcech se dá nahrabat hodně sledovanosti, ale jako neudělal to vůbec chytře. Jako. Mně přišlo úplně jako virtuální sebevražda. Jako ten hate, že, že nepřetaví v pozitivní, to mně přišlo jako extrémně promáchnutá šance. Jako. On měl být jako... Měl to udělat možná jednou, tam to s tím náměstím, toto, jak se tam poslali, no ale to taky nebylo dobrý. Ah. Poslední šanci dostal jako v DVTV, kde to mohl aspoň trošku jako napravit, jak kdyby. Ale tam to zase dojebalo. Takže jak kdyby uh, ty šance, které pak dostával, aby se jakoby srovnal ten hype, tak jak kdyby promáchl taky. Pff. A jak já nevím, no. Já jsem vždycky věřil, že v těch pohádkách prostě ten, ten hlavní hrdina je kladný. Jo, a tak prostě. Kdyby spolupracoval s Besipem, blbej Besip, ale do, pro dobro a udělat něco prostě správného, tak. A nebo z okna. <tězvící> Čím víc donatů, tím méně sledujících. Kolik sleduje? 61, to je pfff. Ukaž, refresh. 67, ještě víc sleduje. Tak co lidi, kdo se odhodlá a kdo tam pošle? Ty, budu já nebudu tady žebrat dvě kila, jsi blázen. <laughs> tak. Rok 2013 a už to nefunguje, výsledky akce poplatky zpět CZ zatím nedosahují takový výsledků, na které měli iniciatoři doufali. Aha, poplatky zpět, jako to je, myslím, že ty cashbackové karty ne, jsou by poplatky a tak, jakože vám za útratu to. Jo, a abych řekl tu myšlenku. A my jsme dělali pro tady tyhle firmy, které měly business model takovej, že oni dokázali pojistit um, zaměstnance ve firmách že jo, to dneska tady dělá kde kdo, to jsou ty nejlepší zakázky, potom se aj jsou schopni poprat na ulici jako dva pojišťováci, že? Když jdou do nějaké větší firmy, kde je třeba jen 500, 500 accountů, jo, nebo tisíc accountů, kde můžete pojistit, nebo pojistit třeba tisíc lidí v té firmě u jedné pojišťovny, tak ta pojišťovna vám bude líbat ruce a dají vám samozřejmě i lepší procento. No a tady tyhle účetní firmy, kde je třeba jenom 6 lidí, tak oni takhle měli třeba, nevím, jako klidně, klidně 80 tisíc accountů pod sebou. 80 tisíc lidí. Třeba, na, třeba, já nevím, měli uh, 100 firem velkých a měli dohromady tolik... <laughs> to si děláš prdel. sám. <laughs> de, tak já budu donajtovat sám, D. Deny, děkuju. A když mě takhle posíláš ty, po těch dvou kilách, tak tam lítají strašné poplatky. Když tak tam hodně už mrskní tam už, už ten liter a, a máš klid.